Tohle je Dota, žádná stoka, tahle stopa. Který je obsah, co cení jenom pravý player? Jaký dotaz? Ani se nesnaž, Gingy ne v akci. Díky za to, že si navštívil moji sekci. Seru na Vovko a hráče lolka. Malý tupý děcka, mateřská školka. Na farmím hrdinu, jak ty jsi to ještě neviděl? Dota je top, kámo, ze všech těch moba her. Pošlu můj tým do útoku vyhrát souboj. Celý to vedu já, Gingy Gaming, top boy. Ve všem mám strategii, praxi, teorii. Nebraň se tomu trochu povolit fantazii. Neuč mě jak hrát, já hraju už roky. Dělám to tak, ať mají ty haters šoky. Vidíš, že Dota je top, lolko je voničem. A když hraju celou noc, nenadávaj rodiče. Zdárec lidi, moje jméno je Gingy a vítám vás tady u té hry. Dneska budu hrát Windrangerku na midu. Jdu tady vesměs s random lidma, z toho dva lidi, nebo jestli se nepletu, Road to 0MMR a tady David Jones. Tak jsou kluci, kteří mě pozvali do party akorát, ale nějak moc nevím, jak hrajou. Každopádně nejsem s nikým na TSku, takže budu si to komentovat sám. Je to hlavně z toho důvodu, že ono je sice odpoledne, ale já jsem vstával před chvílí, protože jsem se dospával tak nějak po týdnu. Tak se mi nějak nechce s nikým moc povídat, takže si to asi odkomentuju takhle sám, bude to lepší. Na midu z toho důvodu, že nevím, jak kucí hrajou, tak si to tam radši jdu posrat sám. Bych to tak viděl. Takže uvidíme, jak to půjde. Dlouho jsem nehrál na midu, to bude sranda. A, dobře. Denied, tady už se vyklikávat, jo, těžce. Dobře. Co když si tě pohytuju, kámo, takhle zlehce. By šlo, ne? Ty jo, přestaň klikat, kurva. Kámo, nejsem na to ani trochu zvědavej. No, nicméně máme proti sobě docela zajímavý tým. Že si myslím, že právě pojedu na těžký carry tu Windrangerku, protože asi to bude potřeba. Proto jsem šel i na mid, abych měl nějaký level, když už nic. Za začátku tady moc nelast hitu teda, protože se snažím hlavně trošičku zaharasovat toho blba. Jo, správná kurva to roztahá, ty vole, to je dobrý. Ty vole, kamaráde, tady máš. Budeš mi za chvíli range, vole, že budeš nepříjemný, takže já ti tady pošlu pár hitů. Ty vole, headshootek jo do mě takhle pěkně, hned ze startu. OK. Dobrá. Bude sranda proti sniperovi. To ještě jo, to jo. Nebudeš mi do tam dávat hit, jo, dobře. OK. Jsem chtěl říct, sniper is missing, ale on je tady, to jo. Ty vole, kámo. Ježiš, šrapnili pitomí, on na to jede, ty jo. Ty jsi trochu kámo gay. Dík. Marunu. Careful sniper got haste. On by mě mohl taky pěkně u... Ty vej. Veď já na jeho straně, tak mě asi zabiju teďka. Protože má strašnou šanci. Jo, to si pište, že na to jde. To si pište, že na to půjde. A se nedivím. Už ti to končí, ne, ale. Jo, dobrý, díky. Asi tady pokoupím s dovolením. Jsem moc rád, že Lika neví, jo. Paráda. Dobrý. Tak, jinak ty musím říct, že proti sniperovi to na midu by to nemělo být úplně nějaký extra hard, ty jo, ale vzhledem k tomu, že já to moc nehrávám na midu, tak ty zajímavý. Já jsem už moc zvyklý na to, že ty s někým kouperuju. Takhle sám ty je to takový zajímavý, no. Uvidíme. Jak to půjde. A myslím, že no. Myslím si, že na klídek, ty jo, zatím. A mít snipera, jak si myslím, že víc otravuju toho druhýho, teda jako. On to úplně moc nedělá, nevím proč. Si nechce, nebo... Nebo jestli se mě bojí. Úplně nevím, proč by měl, ale tak dobře.
Tak, dobré. Co ty tvoje range, kámo? Tady nic, takže na botu runa. Na botu runička, dobrá, dobrá. Asi tady pošlu tohle, protože můžu. Ty vůbec nedenájuješ, kámo, tyhle, co se děje? Mě nechává žít. Já si vezmu tu botovou runu, protože nechci, aby měl on. Jestli tady teda bude nějaká. Není, dobře, už ji zabrali. Asi možná proto se tam asi k tomu úplně nehrnul. Zkusím rychlého Malstorma. Tak tady máš šefa trošku nabito. Jajajaj. Je sniper a la Justin Bieber, nebo co to tam má ty vole? JL. Co to je JL? Johnny Loser, tyjo. Jo, chápu. Už jdu, neboj. Neboj, už to stahuju. Když tam přijde šestka, tak mám průser, jo, už má šestku. By mohlo bolet. Přemýšlím, jestli pojedu botlu, tyjo. Asi by mi to pomohlo, tyjo, ale... Jasný, kámo, dobrý, tak já jdu zprava. Ty na to, jen si to užij. Okej, vole, úplně nevím, o co mu teďka jde, jako, tak já půjdu zase odsaď. Zajímavý druh harassmentu, ty jo, ale tak dobrá. Tak dáme součku, kdyby náhodou byla příležitost, tak to stojí 75 many, což není tak hrozný. Ty jo, potřebuji hrát oboma rukama taky trošku. Tak. Jinak musím vás pochválit, protože máme už 1500 odběratelů, což je úplná paráda. Díky za to moc lidi, za sdílení, vůbec za podporu, kterou tady projevujete. To je moc super. Není to tak dlouho, co jsem si říkal, že to zabalím ty vole, že jakoby zabalím, co se týče Doty, protože ten žánr prostě nemá takovou diváckou základnu. Já si říkal, že se na to vykváknu a budu dělat jiné věci. Zase od začátku v podstatě, dá se říct. Ale vypadá to, že nebude potřeba. A víc je to takový, že nedělá to každý, takže... jak to říct? Jsem díky tomu jsem aspoň trošku originální. Tak já si tady použiju šrenič. Protože můžu. Tak, kamaráde, už běžím, neboj. Už běžím! Careful, sniper is missing. Ok, back. To tě fakt nehitlo, jo? Jsem asi úplně mimo. Ok. Tak to bylo hezký. Ještě jsme pušnuli a zabili, dobrá práce. Tak. Máme noc a ještě mě nikdo negengoval na tom miru, tak to je dost zajímavý. Spíš to vidím tak, že půjdu já někam gangnout, tyjo. Sniper is still missing, careful. No tak. Dobrý. Já on čel na top, ty vole, ještě s iluzema do piče. No. Tak kucí, ale. Já jsem vám to hlásil. Tak jo, zneužím situace a jdeme na to. Prorazíme, co půjde, aspoň zatím popušujem, když teda oni jako jedou taky na push. Tak, já tu věž dám dolů možná i. Jo, tady dolů. Good, akorát na sílu účkat, jo. Dost dobrý. Tak, a jdu se tam podívat. Jestli teda bude mít ještě cenu, abych tam chodil. Ale asi jo. Asi jo, coming top. Go. Kdo pak to tady šel, to byl kurýr nebo kdo?
Co, šéfe? Jsem mohl oběhnout, kámo, trošku. Dobrá, no. Nevadí. Tak, gang se nevydařil, jelikož tak nějak asi hrajou opravdu sám. No, nevadí, to nějak dáme. Mate v high, to je dobrý, DKčko má level 4, takže na pohodu, já mám osmičku. Celá bych řekl, že je v pohodě. Ten Slark, ku podivu, má docela na pohodu farmu, když tak na to koukám. Úplně nevím, co to mělo být. Hezky pěkně. Nevím, co to mělo být ze strany toho Sand Kinga. To bylo zahraný trošku prdelně za mě, jako, ale tak. Let's go gang, bottom and then push. On my way. Běžím. Ale ty máš trošku průser, kámo. Ty vole! Hajzle jeden. Fakt jo. Fakt vážně. Four guys bottom. Ne. Tady budeme nahánět jak retardi. Okay, mazat. Ten se odpůfnul, to je pěkný. Sand Kinga tady. Mazej. Ty vole, škoda. Ne, díky, nechci, nemám zájem. Sorry, potřebujem manu, no. Poho. Abych potřeboval zase nějaký damage trošku. Bylo to tam, malinko vision by mi taky pomohla. Bylo to tam trošku zmatený. Nevěděl jsem, do koho jít dřív, popravdě. Nebo jestli vůbec chci jít do někoho. David tam pěkně běhal, to zase jo, jakože nemohli ho nějak zabít. Bylo hezký. Ty vole, těch tady je. OK, for there. Dobré, vole, no takže. Já jsem si dal dvojkový windrun, ale teďka do maxu ty šekly, ať pěkně držím dlouho. Díky. Já vision. To vůbec mi nevadí, prostě pušnem. Prostě to pušnem na hulváta. Tady máš. No co ty vole, kámo. OK, tohle by mě mohlo docela bolet. Já si nejsem jistý, jestli... Asi spíš nechci. 120 many. To nebudu mít. A hlavně nikoho bych asi... Nikdo z nich nemá málo. Jsem přemýšlel, jestli nemám na power shot, jakoby možnost někoho ještě sejmout, ale spíš ne. OK, tak to bylo blbý. Ale ten power shot jsem tam dal dobře, tyjo, ale prostě nemáme damage, no. Ještě k tomu podvěží, pěkně nás tam dojebali. Mezitím nás tady pušou na midu, tyjo, to je trošku škoda na to, že já jsem tam chtěl opravdu jako dodělat tu věž a zmizet. Tak to nedopadlo vůbec tak, jak bych si představoval. Dejme opatrně, furt jsou tam všichni. Dobrý. Si udělám ten Maelstrom. A pak si udělám nějakou forsku a takový věc, abych byl malinko mobilní. Protože přijdu si strašně nemobilní, pomalej, s tou windou je to takový, tyhle, prostě jsem zvyklý na to, že se hejbu furt. Nikdo mě netrefí, tyhle, když už mě doženou, tyhle, tak prostě jim narvu pořádnej damage do ksichtu. Samozřejmě potřeboval bych i agháč, ale teďka zvolím tuhle tu variantu první. Já to tak hraju normálně, teda jako popravdě. Tak, kde pak je všechny máme? Ok, push it. Blisk. Nice. Arcana. Běžím pro Arcanu. Dík. Nice. Ok, we can split push, top and bottom. They are all bottom. Be safe here. Hlavně opatrně, kucí. Já to tady rozjedu, by se neřeklo.
Nebuď tak vepředu, stáhně to. Ke zpomalení Windrun, jo, ale oni úplně moc neběhají, že ne? Aha, 4 regen many, já si dám ten regen many, protože to zpomalení úplně moc mi k hovnu, oni budou stejně útočit dost na dálku. Kromě mýpa, dá se říct. Takže já si dám ten regen many, ať pěkně můžu kástit, začet toho loket. Nebo co hrdlo ráčí, jinýma slovama. Tak. Nicméně ta věž jim skoro spadla. Takže dobrý. Dík. A teďka otázka, co mi tady, tyve. Sniper chybí, tyjo, to je nebezpečný. Já jdu asi zpátky na mid, zase trošičku tahat. Co ty, to jenom na mom, jo, na moven speed, ty vole, sorry, já jsem vůbec rozmluvenej, tyjo. Já když vstanu a snažím se rychle komentovat, tak prostě si šlapu na jazyk, nevím proč, tyjo. Si jsem také ještě nerozuzlovaný. Tak. Dobrá. Třeba bych trošičku zamakat, tyjo, na té farmě. Ano, tak pojďte. Nekro se nám odpojil, výborně. Co pak se stalo? Co pak se nám tady odehrálo, pěknýho. Co ty mýpovník dělá, Agháč? Což je dobrý, že nemá teda blinku, to by bylo nebezpečnější. Sand King má hovno, sniper nevím co má, toho jsem si tak nějak nevšim. Podívám se jenom na level. Level 10, takže to jsme na tom stejně. No, dobré. Tak. Dobrý, ancienti dole. Tak, po maxu ten čeklováč. Defend mid. Víc intelektu potřebuju, moc intelektu. Dobré. A když oni to nepropálej, že jo, přes ty powershoty. Takže já se asi úplně nemusím bát. Jajajajajaj, sniper, ty zažela agresivní. Regen bottom, take it. Dobrá. Tak já to denájnu, protože nechci, aby to měli. Stejně by sem proto za chviličku běželi. Bacha, dej vy na tom botu. Teď bych se nedělal, kdyby tě naběhli. Z té budeme jako měnit blesky, jo? Dobrá. Co ten nekrážník, ty, on má fázovku, my jsme na tom úplně stejně, ty, s tím sniperem, to je pěkný, to je jenom moje hustý, jedem úplně ten samej build, prdelní. To bude sranda. Tak já si věřím, ty, já si věřím, že to uklikám líp, jak tenhle týpek. Všechno. No, a hned na to zašekloval creepa, vole. To mělo být Ačko, ne Kvéčko. To je úplně epický, ty vole, jak já dokážu se třít sám sebe, ty vole. Do prdele. Běžíme. Neběžíme. Už tam nechoď. Ty vole, homenu. Dobrý. Dobrý, tebe ustřílíme, to je dobrý. Na pohodu. Tak a je po tobě, kámo. Easy. A ten portí toho už nedostanu, ale sniper lepší. Sniper je lepší. OK, já řekl bych push jako no, ale tady je napušováno. Mýpo chybí, no, tak ať chybí. Mýpo farmí momentálně. Mýpo nepoleze do fightu teďka, ještě si myslím, když nemá nějak háč, ty a staví jak háč ještě k tomu z první, to je to úplně hloupý. To je úplně hloupý, nejsem si jistý, jestli jsem to náhodou někdy nedělal taky, tyjo, abych tady teďka nerektil sám sebe, tyjo. Tady těma pěknýma komentářema a hejtama.
Tak, tam bychom měli. Aghanem, děkuju, protože Aghač je fajn. Forska mi stačí zatím, invis budu mít z levelu. Z talentíčku pěkně. Dobré. Thank you. To je trošku jako neslušný, kámo, nevím, jestli o tom víš, ty jo. Jestli tě to učili, ty vole, v té tvojí ruský, vole, výzce. Taky pěkný. Takže Road to Zero MMR, to je úplně nic dobrýho. Tady ty výběhy. OK. Jeli si prdel, ti říkám. Tak. Nebudeš mít nic. Běžím. Oh, žádný hejstka pro tebe, kamaráde. No haste for you. Hihihi. Thanks for the gold. Haha. A tak všelak podobně. This is dangerous, dangerous. Vážně jo, tyjo. On se mi vyblinknul z toho, tyjo. Dobrá tady, no. On se mi vyblinknul z šeklu, tyjo. To jsou neslušný ty lidi dneska. OK, push. Tudu, když nám ten mí poběhá topit, jo, tak my si tady dáme tady dvojku tady, že jo? Ne, že ne? Tak. Tak, pady do hoven. Ten vaučko stejně bez tak ten sniper. Ale no tak. No, dobrý. Easy. A kucí, vy si to podržte. Já to vidím, když ho taky jedu. Neboj se nic. I like wind. Dobré. Pohyb nebo inteligence, ty jo. Nevím. No pak nám to buybacknul, ty jo. Tamhle šéfík. Dáme si ten pohyb, jak chci být rychlej. Inteligenci si můžu dokoupit, ale pohybu moc není. No jestli mám jí po dvakrát regulensku, tak to se jezdívá, že jo. Jo, tak on nedělal jak háč. On dělal Dragonlensku rychlou. Jsou rychlý staty, že jo. Ale úplně nevím, jestli mu to pomůže. No uvidíme, jak bude hrát, jako. Nebudu ho hejtit. Ještě by mi taky mohl natrhnout zádel, že jo. Budu říkat, vole, to hraje na píču a takhle, kvůli tomu, že jsem ho 20 minut neviděl a pak přijde a zničí nás všechny. Právě proto potřebuji ten Aghanim, abych byl schopný to zašeklovat a vypnout toho jednoho mípa. Během toho. Během toho účka, samozřejmě. Jak jinak? Tak, ještě dvojku a mám to. Dobrý. 7, 8, 9, to jsem měl ještě staknout, tyjo. Tento pík. Co má tenhle týpek, Dragonlenska? A nemá nic jinýho, tyjo, to bys mohl rozjebat, kámo. No. Tam zemřeš, kámo. On tě pak umlátí, no. Jako snajpera poslal do řiti, no, ale bohužel. To nevím, jestli je pěkně, kámo, ty když zabije jako super, ale chcípnu. To je lepší jako bez té smrtě. No, jako dal ho, no, ale lepší by to bylo bez té smrtě. Píči. Tady pušnuli mezi tím, nekoukám vůbec, protože tady čtu ty nějaký dotazy, vole, vyspovací.
Zkus se mě zeptat normálně, kámo, tady potom čtu, ty já nekoukám na mapu vůbec. Tak, běžím ti, Davy. Utíkám, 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 kde je? Nebo aspoň toho Leona. Jako fakt, jo. Dobrý je po něm. Fuj. Už jsem selek. Už jsem selek, že nic nebude. Nebo že budu muset ještě powershotovat zbytečně. Co tenhle vult, jo? Šéfe. OK. Já nemám tým. Já nemám normálně tým, tyjo. Tady vycházím na takový libový iniciace a prdlačky z toho, tyjo. Dobrá, no. Budiš ti to připsáno ke cti, šéfe. Ty vole, vážně, jo. Stan do mě. Dobrá, no. Pěkně. Pěkně, pěkně, hezký náskoky dělá ten Davy. Tak, už bude skoro Aghanim. Už bude lepší. Už bude lepší dořítit, jo. Davaj. Good. Jak mám docela radost, protože přemýšlel jsem nějaký chilling, tyjo, kromě Doty, který bych si hrál a Zaklínače, tak jsem si pořídil takový ten poslední díl toho Tomb Raidera. Já jsem točil ten díl předtím, takže se za kamerou zahraju jenom tak prostě na odreagování Lara Croft. Ten, já nevím, to bylo nějak 2017, 2016, 2017 to vyšlo nebo tak něco, ten poslední dílec. Ten mě docela bavil ten předtím, tak si říkám, že jako fajné, teďka navíc s tím lepším kompem to budu mít všechno na ultra detaily, ty úplně, parádička. Takové pecka. Tak, dáme si tohle. Běžím. Regen. Proč běžel na tuhle stranu? Take Regen. Já si běžet na druhou stranu, kámo. A tady kvůli tobě ještě zemřu, ty vole. Já tady kvůli němu zařvu, kvůli dementovi, protože tady ty vole bráním runu. Ach jo. To je nějaký ruský kotol, ty vole, protože to není normální tohle. Jste moc vepředu. Dobrý, on se dostane odtamtud. Fajn, zdrhnu. Slark ten na to zařve, to zase jo. Ale na pohoda. Jste mi pomoct rozhodovat tě vardy. OK. Dobrá. Jo, tak my jsme tady čtyři vlastně. Tři jsou tady se mnou. A ten random, tak to je nějaký rusník. Ten Lykanus. Koukám na něj. Zajímavý. Lykan, co moc nepušuje, anebo jsem si nevšim. Suicide, ty nemáš mikrák, nebo proč mi furt vyspuješ? Sakra práce, ty vole, když spolu hrajem, tak se do prdela asi zeptám, ne, ty jo, normálně ne, že budu vyspovat, ty jo. Já nevím, asi to chápu jinak, nebo sem jinde.
Jak jsme na tom tady, 150 dosah útoku, to není úplně špatný, vzhledem k tomu, že bych si mohl udělat Hurricane Pike a měl bych jak sniper tyhle dosah. Tak. A tady jako co jdeme teďka tady podnikat? Máme mrtvýho tanka. Tank is dead. Takže opatrně kucí. Já si asi dám roše, bych to tak viděl. Aha, aha, aha. Protože tady ten náš týpek se nějak nezúčastňuje rošanu. Takže asi půjdu sám. Aha. Zajímavý. Ty vole, on to nečáp. Jo, počkej, on to dával náš, ty vole, dobře, tak to jsem rád, fuj. Jsem se normálně lek, že mezi tím ho dali oni, jo. 3 sekundy. Chce někdo, nechce nikdo, dobrý, já si to dám sám. Já, to jsem se normálně lekl, ale co je dobrý, že tomu DKčku ubírám s tím agháčem. Bejt tam sám, pod šeklem, tak ho zabiju. Úplně na pohodu si myslím. Že to nebyl nějaký extra problém. Každopádně máme Rošanuse, což je dobrý, kdo ho vzal. Kdo ho vzal, kurva. Aha, dobře, tak oni ho opravdu zabili. Tak to je v píči. Jako sleduju na hovno, to jo. Ach jo. To je v říti. Hajzlíci. Tam takhle neběhej, to jo. Akorát ti uberou na půlku. Zbytečně. Jak to tady vyzerá, hele. Já tomu tady uberu zatím. Jo, ale už mě viděj. Už mě viděj. A můžu pokračovat s tím účkem pořád ještě. Jo. No, dobrý. Ale kurva. Tak, a ty jsi mrtvej, kámo. Jo, já nevím, že... EG's, ty vole. Blbec. Nech mě bejt. Tak, a mezi tím, vy si tady budete hrát, já vám tady snipenu tohle. Blink Dodgerka je nepříjemná věc, no, to neříkám, že ne. Zajímavý to bude lidi ještě. BKBčkem bych pojistil to, že nebudu tak umírat, ale... Porsche dceru, já se dám ten Invis. Invis dobrej, tyjo, při Windrunu. Tak, ukažte se. Jeps, jeps. Dobrý. Tak a půjdu defovat. Co ty mají za itemy? Mantu akorát. Nebo akorát, no, má mantu. OK. To bychom měli. Ten mi půjde dolů, hele, jakmile ho zašeklu, tak přes ten focus fire ho prostě zničím. To je pohoda. Problém je tam tyhle ten zbytek, no, že mě jako zastanou mezi tím a podobné věci, takže to BKBčko by bylo opravdu jako chytrý nápad. Ale zase si říkám, čím větší damage, tím rychlejš budu schopný, než zareaguju, je vypnout. Což je takový, je to sporný.
A navíc mi přijde jakoby BKBčko moc tryhard. Co ty šéfe, tyjo? A Saula, jo, jedeš. Nice, nice, nice. A Saul, dobrej. Tak, ty jdeš tady, tak já si jdu na bot. Neviditelnost, dobrá vlastnost. Illusion. Jež, tady to vypadá, že se jde fajtit zase. Běžím, kucí. Bude to zajímavý. Ještě tu šrajnu to povou bych jim sejmul. To je taky dost, to je taky nějaký 105 nebo kolik, že to dostáváme za to. Taky není špatný. Tak, co vy kucí tady? Jdem s něčím tu šrajnu na topu, hele. Máme nějaký love aspoň. Tak. Asi tak. A myslím si, že kucí. Tady proti tomu mi nemáte momentálně co říct. 125 aspoň něco, no. Je lepší než prd. Tak, dlabej. To vypadá tady, my máme jenom věž, ty pitomu, ale oni prostě hrajou defenzivně. Ale asi ten poslední mental, ty vole, s tím se moc nedohodneme, ale potřebujeme vylákat ven. Nesmíme fajtit na tom klifu. Vylákat ven, zabít a pak teprve push. Aspoň jednoho, dva. Ty vole, oni teďka z mě neposlouchal, nebo co, ty vole? Kámo. O čem to tady je, celý to kecání, ty jo. 420 damage, cože? Takže já bych dával tím powershotem jako 500. 540, jo. Wow. To je zajímavý damage. To je hodně zajímavý damage. Mně nezbývá než to jako pokračovat ve farmení, no, když tady kucí nechtějí jako vycházet ven. Já to jsem nechtěl, jsem chtěl na to velkýho. 500, takhle, do Daedalusu a pak si myslím, že už bude dobře. OK, let's go split push. Když teda nic. Takže někam sem. A těsně vedle. Nice. Tohle bych prosil. Kurva, jsem nekoukal. Tak a vylište si prdel, šéfe. Pořád mě hledaj, jo. Pořád mě hledaj, ty jo. Tady je ten druhý, ale, borci. Je, on odportil. Píči. Kurva, nestihl jsem to. Pardon, že jsem zprostej, ale mrzí mě to, protože to DKčko to by byl velký kill. Nepotřebuji dostávat účka od toho snipera, to teda jako ne. Protože Lion to je prd, že jo, to je, co nám jako pomůže Lion. Smrt Liona, to je k ničemu skoro. To byl Sand King tady. Sand King here. Kucí, vy jste slepí, ty vole. Kde pak vám tady leze dozad? Dej mu nějaký meepot, jo. Pryč. Au.
Au, hexy. Ty, on mě fakt trefil. To si děláš prdel, to byl play, ty krávo. Dobře on. To byl fakt dobrý impale, ty jo. No. Jaj, a nepušli jsme zase prd. Prd jsme pušnuli, ty jo, úplný. Kurňa. OK, jdu tryhard item. Musím, a potřeboval bych refresher, 15 sekund je moc dlouhý, ty jo. Vypnu mýpa a co potom? Třeba bych snipera a DKčko, no to DKčko, když chcípne, tak jako nemají tanka. Že hrozně super potom. No, to backupou udělám. Backupou. Ty na to moc dobře nejseš, veď, šéfíku. Ha, ha, ha. Počkej. You catch my point? Pak to tady byl. Jsem tě netrefil, jo? Ne. Neštvi mě, kámo, ty jo. To si musel dostat, ten čekl. Jak mě zlobí ten Sand King, tyjo, normálně. Co tady? Let me take it. Já si to vemu, hele. Dělat si ze mě prdel. Suicide. To je mental, ty vole. OK, dobrá. Piča, vole, jsem to asi říkal. Nebo já nevím, vole, jestli nejsem slyšet. Ty krávo, no to mě poser. A já se nebudu stresovat, ty vole, to asi nemá cenu, ty. Dobré, máme aspoň číst teda. Stan nebudu úplně neschopnej, ty vole, úplná blbá neschopná věc, která nedokáže použít číst, protože budu zastanovaný, ale tak. Číst bych použil v případě, nebo takhle bych mohl použít v případě, kdybych měl BKBčko, že jo. A takhle bez BKB to půjde těžko. No, dobrý, no. Takže já jdu asi tahat bok, ty jo, nebo spodek, ty jo, nebo tohle, ty jo. Ježiš, to mě tak... To mě tak naštval. Mhm, fajné. To bude ještě zajímavý. Rád bych vám řekl, že tam fajtíte ve třech, tyjo. Ale tak, nevadí. Nevadí. To je určitě super nápad za mě. Tak.
Tak, jak je to, ty? 30 redukce cooldownu by asi taky nemusela být úplně špatná, že? Ale asi to dám. Dva mučko častěji. 10 sekund, no. To je docela dobrý. To je docela good. Kde je ten pravej, ty vole? Který z vás je pravej, kurně? Aha, tak to nebyl on. Ten poslední, ty jo. Dobrý. Ah. Ah. Defněte ten top. Proč se portil, ty? Když tam dořítí, je vidět ten topík. Sakra práce. To je to tak těžký. Kolik to stojí, ty jo? Jo, dobrý, tak já se ho koupím. Protože prej můžu. Tak. Runa degenerace mě nezajímá. A jdu nějak nenápadně, ty jo, tady půjde fortifikačka, že jo? Nech mě. No tak. Tak, byli si prdel. Sand Kingu, tyjo. No, dobrý. Sand Kinga. No, asi počkám a zabiju toho Sanda, tyjo, ještě. He? OK. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak ponížím tohle. Mě tady fakt necháváte, oni si mě nevšímají, tyjo. Hoši, ale to je chyba, tyjo. To je trošičku chyba nevšímat si ty windy. Ty jsou hloupí, ježiš, tyjo, nedávaj pozor. Hoši, vy nedáváte pozor vůbec. Jsem neviditelný, kámo. No tak, nech mě bejt. Tak, jdi domů. Je, je, je. Good. Good Stein. Až to takhle. Tak. No díky bohu to, díky bohu za toho číze, jo. Tak. Tak, paráda. Dobré, no, tak jo, hele, to byla vinda v mým podání na midu. Úplně dala by se zahrát samozřejmě daleko líp. Ale tak nějak jsem asi s výsledkem spokojený, bych to tak řekl, protože jsme vyhráli. Tak asi klasicky. Malinko mě tam teda jako nasral, ty vole, ten Suicide Devil, ty jsi mě nasral s tím Aegisem. Ach jo. Dobrý, tak jo, hele, jestli se vám to líbilo, určitě napište klidně nějaký pěkný komentář, můžete nahodit like, kdybyste měli chuť to udělat, a jestli nemáte a chce se vám, nahoďte si odběr. Uvidíme se u příštího videa a zatím se mějte krásně. Čau vás! Big coffee love, DK comes out, son of pumping, and the roar as well. Hey, all they're gonna hear, but here comes Light of Heaven on the air, just like all LGT! Oh, there's the sleep, the sun, he catches everyone! Oh, this could be a total disaster! Back him in! Ravage on everyone! The black hole as well! Light of Heaven turns it around! Ravage as well! Stolen by Deadheat! Are you kidding me? They turn it around! Four heroes dead! Four heroes dead!